civilized age. Zdravím vás již u čtvrtýho vydání Honza After in the Game. Dneska si ukážem simulátor vysokozdvižného vozíku. Hra, která se jmenuje Simulátor skladu vysokozdvižný vozík, se řadí do kategorie simulátorů a je to hra pouze pro jednoho hráče. Dokonce je zajímavý, že doporučený věk jsou 3 roky a dokonce je možnost k tomu sehnat češtinu. Ano, jsou k tomu český titulky. Hra, která aktuálně by měla stát kolem pouhých 150 korun, se dá sehnat i přesto, že se hra začala prodávat někdy v roce 2009 u nás. Jinak k popisu téhle hry. Je to vysoce detailní a propracovaná simulace vysokozdvižného vozíku neboli ještěrky, která reaguje tak jako ve skutečnosti. Připravte se tedy na vykládku zboží z kamionů do velkoskladů a naopak. Pojďme se podívat na minimální požadavky této hry. Minimální požadavky jsou Windows XP nebo Vista 32-bitová, Windows 7 s procesorem 1800 MHz, paměť 512 MB a grafická karta GeForce FX 5200 nebo Radeon 9200. Pro ty, co mají rádi simulátory, si myslím, že tahle hra je úplně ideální na zakempení celého večera. Užijte si celou hru a zase někdy u dalšího dílu Honza After in the Game.